Upozornený, nečumte na tenhle pořad. Přivítejte Petra Švancaru, který vystupoval sám v partičce, takže je perfektní na improvizaci. Aby jsme mu to improvizaci mohli trošku zkomplikovat a vlastně dělal to, co chceme my, tak štrudl, nástup a poprvé za celou dobu show si můžeš sundat svůj elektronický obojek s elektrickými šoky. Tak poprosíme Petra, aby si ho naseděl a vyzkoušíme si intenzitu elektrických šoků, který mu můžeme dát a který ne. Tak, výborně. Petře, já mám tady takovou krásnou malou vysílačku a teď je tam nastavený štupeň číslo 10. Zkusíme si, jestli desítka je tak akorát, nebo co ti dělá desítka, jo? Takže zapínám. Tyba, desítka, dobrý? Dobrý je to. Bylo to hodně? Ne, je to akorát. A neskusíme 20? Ne. Tak zkusíme 30. Můžu? Ty máš tak rád tu bolest. Ne, jen, tak... já nemám rád bolest. Už to bylo moc? No, hodně no. Dobře, já to dám jín, dobře, omlouvám se. Tak jo, tak představ si, že jsi na ulici. Ztratila se ti Míja, tak chodí a hledej po Brně Míju. Říkaj, Míjo, Míjo. Míjo, Míjunko, kde jsi? No, Míjo, kde jsi, Míjo? Kde jsi? No, Míjo, dobrý. Bolí. Jo, sorry, jsi to zmlášku omylem teďka. Teď si vem, prosím tě, tu dřevorubeckou, tu motorovou pilu. Dobře. Tak představ si, že jsi dřevobrbec, jo? Z Brna. No. Stojíš normálně v lese, rozlížíš se, říkáš si, ješ stromky, nemám z toho vůbec žádný šok? Já mám, bolí mě to, jak jsem měl. No, dobře, a teď se otoč a sekej stromečky. A musíš je sekat tak, abys je hezky uříznul. Tak vy... nejde, a sekej stromy, sekej. Teď si to dobře. Dobrý, nebolí to teďka? Bolí to trošku. Já tam měl vibrování, počkej. A to je, bolí to sekání stromy. To je tvrdá práce, fotbalista, to si nezažil. Sekej dál, dělej. To je nejhorší hra, co jsem kdy hrál, vole. Fakt? Jau. A bolelo to zase. Na mě brzy, tak už to zahoď. Dobrý, polož to. Dobře jsi to osekal. Tak výborně. Teď si představ, že jsi v baru. Jsi olifrejovaný číšník. Produkce, podejte mu tácek s pitím. Tino, hraj, že jsi namyšlený fotbalista. Dělej. A z druhé strany štrůdl, dělej, postavte se tam. Tak a dělejte oba dva namyšlený fotbalisty. Pane Šudli, dáte si něco? Dobrý, sorry. Já to rozliju, ty vole. tak ty to odneste a podejte to teďka na tý druhý. No a ty to bude tak bolit. Počkej, jako fakt? Jako fakt. Ne, prosím. Diváci, jo nebo ne? Jo! Dámy a pánové, to kdysi dávno býval náš profesionální fotbalista Petr Švancara! No bolí to teda fest, musím říct, jako... Chcete si to někdo zkusit?